Ahoj, já bych dneska chtěla jenom říct, že je hrozně dobře, že se zakázaly ty sprostý holky na závodech Formule 1, protože to bylo nechutný a nefér. A teď si třeba představte, že jste malá, tlustá, vošklivá holka. Přijdete na závody té Formule 1 a teď tam kolem vás se všude promenádujou vysoký, hubený, prsatý holky s umělýma prsama. Jako určitě s umělejma, že jo, protože to není normální, aby byla takhle hubená a měla takhle velký prsa. Takže je to takový prostě všechno až nechutný, i ty nohy dlouhý, že jo. To taky je prostě takový divný, takhle dlouhý nohy někdo měl. No a teď vy si připadáte blbě. No takže já jsem pro, aby se to buď to zrušilo, anebo aby se ty holky nahradily malejma, tlustejma, vošklivejma holkama, anebo malejma, tlustejma, vošklivejma chlapama. Ať je to fér.